Takže, nazdar lidi, zdraví vás Český Vidlák a vítejte u dalšího dílu, u našeho pořadu. No dneska nás čekají nový závody, takže se máte na co těšit. Já si myslím, že to nebudeme protahovat a jdeme na to. Kurňa, teď jsem nechtěl jít do nějakého nastavení, vnuk mě to tady zase přenastavil, já ho přestřelím jak hada. Chci jet? No, máme krásný den, tak to rozjeden pořádně, no a jedeme, to je ono. Tak jsme v Británii, samozřejmě už jsme zase zapomněli, že? Ano, no já hlava stará, děravá. Ajajajajajaj, no, to je naše oblíbená zatáčka, víte. No a co se může dělat? Vytrubte ho a předjeďte na dvojité čáře, takhle se chová, prosím, na dálnicích. U nás v České republice samozřejmě. Ano, můžete vidět, tak to se omlouvám, toto místo už je mi asi osudné, no, aspoň jsem tam nabral veverku. No, udělám si asi k polívce u nás na vesnici, tam bychom si asi, no s babičkou bychom si udělali polívku. A z veverky ne, prosím vás, já bych si radši dal, damane, traktor, no ten bych nechtěl škrábnout, to by kolega byl velice naštvaný, neměl by čím obdělávat půdu. No, tak jedeme. No, polívku bych si dal nejradši samozřejmě. Zabíječku, kroupy, ano, kroupy si tomu říká. On to je ze silátka, víte? Tak, jsme už krábli, no omlouvám se kolego, ale jaksi se mě to nehodilo zrovna. Ajej, tak to je složitá situace. Vidíte, musíte si poradit velice bravurně. Jakmile jede do protisměru auto i po směru jízdy auto, tak nemáte opravdu na výběr. A vidíme krásné balóny tam. Krásné balóny. A brzdí se tady. No, čeká nás offroad závod, takže vlastně taková vesnická událost. A pojedeme solo samozřejmě, protože jsme solisti. No, auto měnit nebudeme, máme naše modré Subaru. A zmizel nám Mustang samozřejmě, což mě trošku znepokojuje. No. Asi vnuk ho oddělal, no vezmu potom pásek a pár dám mu rán za to, proč mi sebral mýho Mustanga, protože to je auto mého mládí. Takže jdeme na to. A perfektní, už jsme asi člověče připraveni, tak začneme závod a bonusové kredity. Jdeme na to. Naše autíčko je připravené a jedem! Pořádně to rozjedeme. No zase to listí, oni to furt neuklidili, no to já je přerazím. To jsou takový dobytci ti lidi. Takže prosím, musíme projíždět cílem, ano. To jsou ty zelené praporky. No tohle vypadá, to není moc vesní, to se mi nelíbí, já jsem myslel, že tady budou kačený a slepice, no trošku mi to zklamalo, no nevadí, no musíme si zvyknout, nemůžeme si vymrčovat, a už jedeme pryč z civilizace. No, tady ten černý jezdec nás trošku jako sprčuje, no docela mě jako začíná štvát pěkně, takže teď ho zkusíme zautočit a do zatáčky, a nevybrali jsme checkpoint. A to se dozvíme. Každopádně je to velice napínavé, můžete si všimnout. Právě jsem se zautočil na čtvrté místo, už utočíme. No uvidíme, jak se bude dařit dál. Tady máme nějakýho bugise. No nevím, co to je za hráči. Každopádně teď to střihneme a díky rychlosti jsme to nevybrali, ano, tuto zatáčku. No, František si asi hrál zase tam s motorem a poladil to, že je to moc silné. A teď jsme výborně odstranili druhého kolegu a teď jsme výborně odstranili i druhého kolegu a teď se dostáváme na první místo a jsme a to nevyberem, do prdel. Omlouvám se, neřekl jsem to celý, takže haha, nebudu se omlouvat, neřekl jsem sprosté slovo. Haha, nedělám si srandu, moc se omlouvám samozřejmě. Prostě se nemluví, tak mluví pouze barbaři. A toto byla úplně bravorní zatáčka, co jsme teď projeli. A ano, a už nám nezbývá moc, kde zautočit na první místo, tak to zkusíme tady. Tak to zkusíme tady, ano, vidíme, máme tam checkpoint. Zkusíme to projet.
ale uhni, já chci vyhrát balíky kurník fix krucinál. Nám ujel. No a tam je cíl, no to je, to se mně nelíbí. No tak jestli s dovolením vám to vadí, musíme jít znovu. Tohle, omlouvám se, ale teď se moje emoce, musíme to restartovat. Tohle se mně opravdu nelíbí. Ano, všechno chci ztratit, protože tohle se mi nelíbí. Tohle byl závod o Fox, to je krásný hrad, tam by se dobře opíkalo v noci. No vlastně já jsem taky bývalý tramp a my s mými, no jedeme no. No s mými kolegy my chodíme takhle opíkat kosti. No proč nemůžu jít doprava, proč? Uhni ty červenáku, ty jeden komanču blbej, uhni. A tam chodíme opíkat hermelín a busty a tak uhni už, kurník fix. Zas mě překáží v té cestě, krám jeden černej. No tak to ne, to musíme použít rychlý restart. Nepomáhá to, zvěděl jsem kameru pro pána krále. No tak to jsem opravdu hodně pokazil, to se moc omlouvám, to mě mrzí. Tohle si beru osobně, tohle se mně moc nelíbí a moc se omlouvám. Musíme to napravit. To jsem opravdu pokazil a moc se za to omlouvám, opravdu. Tohle se mi nelíbí, tato jízda je příliš jemná jako žena a my jsme muž. My jsme pořádnej chlap, kurník šopa, nedaří se. Dneska se jaksi nedaří. Napínavý závod to je, ano. Musíme dát víc nohu na plyn, protože jen nám, no, odpadl nám spoiler. No, znamení na krávi. No, začínám se dostávat do stresu, dámy a pánové, to není dobré. Každopádně teď musíme zautočit na pár míst, protože jindy už nebude příležitost. A tady to opravdu hodně hopsá a to se mi nelíbí. To nezvládneme. Kvůli procentu, máme moc procent a pořád jsme moc nízko, to takhle nezvládneme. Sice jsme teď předjeli pár aut, ale omlouvám se, že toto nevypadá dobře. No samozřejmě nemůže se každý den dařit, není posvícení, svíčková je prostě jednou týdně, samozřejmě. No, 40, to tady asi nikdo nedodržuje. Každopádně tohle je problém. Moc si omlouvám a nevypadá to vůbec dobře, tento závod. Možná teď, opravdu nevím, netuším. No, opravdu uchyluje se ke konci a končíme ještě na horším místě, než jsme byli předtím, což je velký problém, páté místo. A to si děláš ze mě srandu okamžitě znovu. Dámy a pánové, do třetice všeho dobrého, do třetice všeho dobrého, musíme to tam teď zautočit teďka. To je krásný mlýn, tam bych chtěl dožít se svou stařenkou. Jdeme na to a teďka opravdu už, dámy a pánové, jde do tuhého, už to není legrace. Už jde opravdu OK hák. A teď se moc se zlobím a ty černá tlamo vypadní. A ty další vypadní. Jo, opravdu jsem se hodně naštval, teď jako kohout, víte, když ráno mě zakokrhá kohout, no to výborně, ztratili jsme výfuk, no to nevadí. Zvládneme to i bez výfuku, když ráno kohout zakokrhá, tak potom baba volá, snídaně na stole, no a otevřu své okno do kořán a cítím vůni z prasečáku, ne jak ti zazobanci z paneláku, ne, no takže tak. No, takže tohle je vlastně hraniční závod, který nevím, jestli zda se nám povede dokončit, protože opravdu vypadá to velice napínavě. Vypadá to velice napínavě a teď přijde, dámy a pánové, ta možnost zaútočit opět na druhé místo. Zatím uvidíme, vezmeme to přes něj, ano, a dostali jsme to na první příčku, ale ovšem to není zaručené. Můžeme udělat jedinou chybu, jako teď například, a vyletíme z dráhy závodní. Někomu na pole sousedovi, no bych mu tam trošku zvoral brambory. Sice ještě ne, kdyby, no vidíte, a je to tady. Přesně o tomhle jsem mluvil, tohle se může stát, jsou přímo za mnou. No, já jsem velice nervózní, víte, jak mám být vedoucí příčky. No tak,
tohle bylo pro větší úplně na hraně. Tohle není dobrý, jsou přímo za mnou. A blížíme se do cílové rovinky, dámy a pánové, brzy už bude 80%. To je velice napínavé, ona, ano, já mám nervy na durance, prosím vás. Hlavně nevlítnou teďka do slavníku, protože to by krávy byly jednak naštvaný, že nemají co žrat. A teď já bych byl naštvaný, že prohrávám. Ale to ty za mnou, vyhráli jsme, hohoho. Tak to bylo opravdu napínavé, dámy a pánové, to jsem nečekal, takový to napínavý závod. A můžeme vesele pokračovat. No to se mi oddychlo. Vidíte tam, to je můj vnuk, víte, on hraje na kytaru. To je fakt borec, jako, je to borec, dívejte se na to, no. Je to tam napínavý závod, opravdu vynikající. Pro pána krále, no tohle, to mě babička musí udělat svíčkou za tohleto. A i řeknu, přidej mě tam 10 knedlíků. I mean, statistically, there's a decent chance there's a classic car in it, right? Bože, nějaký veterán, no. No, takže to byl jeden závod. No, teď se rozhodneme, protože musíme jít na další závod, protože musíme vydělávat peníze. A ten další závod, který pojedeme, bude stezka na kopci White Horse. No. A nebojte něco jiného, tady je ta, tohle je na prodej, ale to nás vůbec nezajímá samozřejmě, takže se teď půjdeme vrhnout na stezku na White Horse. Máme tam navigaci, jedeme na to. To byla krásná otočka, viděli jste, jej, Damane, květináč, no, restaurace. Bude muset trošku zainvestovat do tabulí, protože... No to snad není možný. Viděli jste to, ten Pardon, omlouvám se, ten Magor mě vjel do cesty. A já jsem vlastně Británii. Už mi to zase nepřemýšlí. Musíme si zatroubit, aby jsme se uvolnili. A zase jsem vjel do cesty, moc se omlouvám. Já mám jistě prostě jako zažitý... Že prostě jsou v Česku, víte, jako to není jen tak cestovat takhle do Británie hned. Teď zabočíme, tady jsem vám vyprávěl, jak s rybářama, se spolkem rybářů vlastně jezdíme po rybníku a opijeme se. Tak, čeká nás teďka závod na kopci a jdeme na to. Máme naše Subaru a... Jdeme na to, máme právě jednoho živého diváka na vysílání, to se zdravíme jednoho živého diváka, doufám, že se ti tento stream líbí. To je velice agresivní hudba, to řeknu vnukovi, ať to okamžitě smaže, to nepodporuji. Samozřejmě podporuji hudbu jako za jedno, prostě jedem. A teď si můžete všimnout. To je opravdu napínavý závod. Mám takový pocit, že ti lidé, kteří jsou tady s námi, to jsou hráči, ale nejsou živí. To je jejich zajetý čas, si myslím. Každopádně přijde mi, že tohle bude velice těžký závod. Ano, pořádně ho naperu ze zadu, tak to mám rád. Ještě bych udělal pěstičku. Tak jo, viděli jste to. Viděli jste to, takové brutální zabrzdění. To se dělá, když jedete a do plynu zmáčknete brzdu a plyn zároveň. No, to by slípka stará vyskočila z kurníku, prosím vás, ta by hejkala radostí, kdyby tohle viděla. No, škoda, že to nemůže vidět, Jarmilka, slepička jedna. No, každopádně tohle vypadá velice slibně. Teď už můžeme, ajajaj, to není dobrý. A trošku jsme se proletěli a abychom neminuli checkpoint, no to bylo opravdu po nervy, ztratili jsme křídlo, no to je vrchol bláznovství. Tohle jsou největší stresy, co jsme zatím zažili za závody. No a tady máme checkpoint a teď ho musíme projet. A to... jsme úplně... Totálně jsme to napravili, ty bílá tlamo, vypadni ty. Vypadni, teďka znemožním ti projet, ty kryso jedna. Tak uhni ty paxi, blbeček, jeden,
Jo, pojď, projedem to, už to zvládneme. Jo, to se mi líbí. Jo, jo, projedem to. To je ono. Máme 80. O ne, jsou přímo za mnou. Musíme utíkat, utíkat rychle. A to jsou krásný lesy, tady kůrovec zjevně nebydlí kůrovec, no. Asi tady nebydlí, protože ty stromky jsou pěkný, no. Jako vypadají, že nejsou napadený kůrovcům. To u nás v lese, tam to zežral, ten prevít, všechno to zežral. A je to krysák. No to snad není možný, jsme první! Výborně, vnuk bude mít radost, ta babička mě udělá svíčkovou, no to je paráda. To já se zblázním radostí, dámy a pánové, to je perfektní. No, mám radost velkou. Zase získáme kredity pro synka, no vidíte, hraje na kytaru. Je velice spokojený. Perfektní, máme kredity, koupíme si pak nějaký nový fáro, člověče, no, to bude perfektní. To bude perfektní. No, odemkl se nám nějaký, jak se tomu říká? No, furt nějaký auto nový. No. Takže teď... Chris just secured their place into round 4 of the Dirt Racing Series. So, the new event program has been added to your schedule, and judging previous performance, I'm looking forward to seeing what you make of these. Dobře, no, takže pán od nás očekává nějaké závody. No. Jelikož jsem si říkal, že to bude spíš 20-minutovka, tak uvidíme, co natočíme. Každopádně. Víte co? My teďka nebudeme závodit a teďka se pojedeme podívat. Tady je to nový, no co to je za plovtem, driftovací úsek. Pojedeme se podívat na tento Sunflower Meadows. Uděláme si výlet prostě tady k tomu baráčku. Takže opět vidíte krásné listy, srnky tady spíjou. No, les je nádherné místo, opravdu mnoho, máme tady mnoho listí, který by hořelo, bych udělal táborák. No, s mými kamarády trampy, no, takhle jezdíme. A to byl nádherný drift, to se mě opravdu líbilo. Veverka by to viděla, ta by byla šťastná. No, máme veverku doma, ona bydlí vlastně s náma. Udělali jsme jí postel, protože... Víte co, já to šmiknu rovně, nic se nestane. Já jsme v bezpečí. O můj bože, to nebylo dobré. A vidíte, tak jsme si to trošku zkrátili a oni nám to vypli. A řekli, ne, to se nesmí. Ale já vám říkám, že to chci. Nebudu vás poslouchat, jasný? Mě to nezajímá. Tak nic, musíme to projet, no. Ale nechci, aspoň jeden chci si zkrátit, proč nebudete mi říkat, co mám dělat. Tak, krysáci jedni, odporní. Vidíte, zvládneme to. Všechno v pořádku, není problém. Kašleme na zákony. Já jsem český vidlák a já si budu dělat, co chci. Kašlu na vás a mám vliv, vidíte? Nasledují mě lidi kvůli tomu. Ajajaj, zase jsme zapomněli, že jsme v Británii, moc se omlouvám, dámy a pány. Takže teď si to zkrátíme, tady je řeka, to přebrodíme a jsme v cíli. Nebudu nic. Honičku už jsme zvládli. No, každopádně k té farmě musíme dojet, že? Ano. Tady je něco. Já se jenom podívám s dovolením do mapy, protože už jsem trošku... No, máme garáže nové auto, no co to je? My máme nové auto, no to se podíváme, až dojedeme, ano. Takže teď se podíváme, kam jsme... Ano, nedojeli jsme ještě do toho, k té farmě, nebo co to je. Takže tam dojedeme, je to 900 metrů, to už jsme skoro ve vesnici. No, tak to už je v pořádku samozřejmě. Moc jsme zničili naše auto, což mě trošku mrzí, ale tak bohužel, co nadělám. No tady je nějak moc hráčů, to nevím, co tady dělají všichni.
docela se divím, co tady takhle ti lidé dělají. A každopádně jsme tady a tohle si můžeme, zobrazíme si jdu. To vypadá jak člověče, jak náš barák s babičkou, no. No, takový obyčejný barák. It's neat, cozy, convenient for the festival site, and very, very British. Perfect for Horizon UK. What do you think? No co říkám, no, je to moc peněz, za to si koupím radši auto, tak se omlouvám, pane, ale váš barák opravdu nekoupím. Strhnu vám tady známku pořádně. Poválcuju vám to, ať spadne cena. Poštovní schránka, ať si naprdne. Má smůlu. Takže dům jsme objevili. A teď nám zbývá co? Podíváme se na mapu světa. Ano. A tím pádem už jsem něco říkal a už jsme to zapomněli. Podíváme se ještě tady ten driftovací úsek. Můžeme si trochu zadriftovat, samozřejmě. A tady se driftuje. Tady vidíme kolegy asi driftovat také. Použití během... Ride the handbrake all the way through the flags. This is what I live for. Ano, driftovat opravdu umíme. Každopádně nerozumím tomu. Nový ork, co to znamená? Jo, to jsou hvězdičky. Tady všichni driftují, to je zajímavé. Ano, můžeme si všimnout driftování, opravdu to jsou znalí. Velcí znalci, koukám. No, mně to moc nejde, protože víte, vnuk, on mě to rozbil trošku tu konzoli, takže... No, co kdybychom... No, uhni ty červeňáku jede. Takže, to bylo to driftování, to je jako všechno, jo. Její dama, ne, pána. Omlouvám se, pane. Tady zajedu do klidu už. Takže to by bylo pro dnešek asi všechno. What do you think? Wicked, right? If you like them, I could do more. I'd set them up on every corner in the UK if Kira would let me. These ones will have to do for now. No, moc se mi to nelíbilo, moc mi to nejde, takže moc nejsem rád, že to tam jako chlapče dal. No, peníze z toho nedostanete, takže je to prakticky k ničemu a tady je zase silniční radar a podle toho dostanete taky hvězdičky. No to jsou takové bokovky. Takže každopádně to je všechno pro dnešek a doufám, že se vám to líbilo, tento livestream. No, hoďte tam like, ať vám slepice snáší líp vajíčko. Takže já farmě. Já se omlouvám, musím mít, protože vždycky dát hnůj, no krávy tam jako hodně posrali, no a tak já to prostě musím jít zhrabnout. Vidíte, už bučí. No, takže se omlouvám, ale... tak se omlouvám, no, prostě musíme končit. Hoďte tam like ještě. Hoďte znát všechno, no, tak se mějte a u dalšího videa zdraví vás český vidlák. Tak čau, ať se daří, nazdar.